stop here. Jako v kostele? Pojďme se podívat. Al-Jabrín se dá prolézt až úplně na samotnou střechu. Můžete si vychutnat krásný pohled do okolí i na místní cimbuří a podobně. Cimbuří, cimbuří a zase cimbuří. Jsme na střeše. V ní seděli soudci a soudili hříšníky. V případě, že jste byli odsouzeni, jste museli opustit budovu soudu těmito malými dvířky. A šlo se rovnou do žaláře. Nebylo nic pohodlného. Vády jsou vlastně v arabštině takový něco jako údolí. Šáp je úplně ideální, jedna z takových krásných plážiček, už se nám tam někdo odsachtá, musím říct, že už se na to těším a my jdeme taky. Birkat El Most, to je další místo, které stojí za to navštívit pro svou krásnou, starodávnou atmosféru. Některá místa jsou samozřejmě už rozbořené, ale tato patina má něco do sebe. Pevnost Bahla, zapsaná na seznamu UNESCO, je moc pěkně zrenovovaná záležitost, která se nachází ve stejnojmenném městě. A teďka se nacházíme v Suru, což je město, které je proslavené. Dřevěné lodě, které se dodnes vyrábí ručně. Vyrábí se ručně a vozí se do celého světa. Sabah al-Khair. Dobré ráno z Nizvy. Nizva je jedno z nejoblíbenějších zastávek nejen ománských turistů, ale i turistů z celého světa, kdy v podstatě patří mezi povinné návštěvy. Kromě tržiště zde můžeme obdivovat mešitu nebo krásnou pevnost. Nizva je opravdu malebné místo s krásnými zákoutími, které stojí za to si projít a navštívit. Atmosféru zejména večer. K jedné z místních ománských dobrot bezesporu patří sladký nápoj karak. Arabská káva. Fantastická věc. Voňavá, lahodná, silná. V mnohém případě taky sladká. Stojí za to. Kouření šíši bezesporu patří k aktivitám, které si lze dobře vychutnat ve všech arabských zemích. V Ománu tak my jsme, jak my jsme.
Není nic příjemnějšího, než strávit čas u vody. A tady v Maskatu je jedna z možností, třeba na pláži v soukromém klubu Marina Yacht Club. Jestli máte rádi šnorchlování, tak si vemte cajky pro prijety a můžete pozorovat relativně bohatý podmořský život. Já je nemám,